Ahoj, vítejte u dalšího dílu Výletu po Česku. Jak jste asi pochopili z názvu, dneska nejsme po Česku, ale po Řecku, konkrétně po Rodosu, což je vlastně provincie Česka. Najdete tady tolik Čechů, že si připadáte jako doma. Něco málo o Rodosu. Hlavní město Rodosu je stejnojmenný Rodos. Žije v něm zhruba polovina obyvatel, kterých na celém ostrově v roce 2011 bylo kolem 115 tisíc. Na šířku je Rodos dlouhý zhruba 38 km, na délku je to 78 km. Jeho pobřeží omývají Egejské a Středozemní moře a nejvyšší hora je Atavidos, která má kolem 1200 metrů. Co se týká silniční sítě, ta je velmi praktická, protože vede po obvodu, a vzhledem k tomu, že ostrov není velký, tak z kterékoliv jeho části na druhý konec to zvládnete do hodiny. Výjimkou je hlavní město, kde musíte počítat s častými kolonami. Pokud stejně jako my nechcete celou dovolenou trávit na pláži na lehátku a chcete něco i poznat z ostrova Rodosu, máte několik možností, jak to můžete udělat. Buď to se vydat na fakultativní výlet s cestovkou, který podle mě je docela předražený. Potom můžete sednout na autobus, který stojí skoro před každým hotelem, anebo si můžete půjčit jedno z takových aut nebo třeba skuter. Půjčení tady takovéhle bestie stojí na 3 dny něco mezi 140 a 150 euro. Ohledně benzínu to většinou funguje tak, že auto vracíte v takovém stavu, v jakém ho dostáváte. To znamená, pokud máte plnou, vracíte s plnou, pokud máte rezervu, vracíte klidně s rezervou. Benzín je tady na Rodosu dražší než v Česku. Teď aktuálně stojí zhruba 1,80 euro, což je asi o 10 korun dražší než v Česku. Ještě něco málo k těm půjčovnám. Jak můžete vidět, půjčovny mám co tady opravdu na každém rohu, takže se nemusíte bát, že byste tady nějakou nepotkali nebo nesehnali auto. Co ale rozhodně doporučujeme, je snažit se o to co nejdřív. V hlavní sezóně jsou auta vyprodaný a je jenom na vás, jestli si zarezervujete auto dopředu a vyhnete se tak komplikacím. První pláž, kterou jsme navštívili, se jmenuje podle zátoky Anthonyho Quinna. Je to známý herec, který tady natáčel film z druhé světové války. Protože za něho dostal Oscara, tak místní mu vlastně dali tu pláž, kde se natáčeli některý z těch záběrů, a který už tady oblíbil. Ani místní už tomu neřeknou původním názvem, protože všichni to znají pod jako název Anthony Quinn pláž. Dojet se můžete autobusem, autem, ale určitě, jak vidíte, tam jezdí spousta lodí. Vstup na pláž samotnou se neplatí, stejně jako parkování, to je taky zdarma. Jediné, co se platí, je půjčování šlapadel, půjčování slunečníků, lehátek a podobně. Je tady dost míst, kde si můžete lehnout jako na kamení, ale není to úplně dvakrát pohodlný. Ale když tady jste jenom jako my, třeba na dvě hodinky, tak platit 10-12 Eček za lehátko je úplně nesmysl. Druhá pláž se zátokou, kterou dneska navštívíme, je tahle Tasos Beach. Kousek od ní je ještě Nicholas Beach a Oasis Beach. A celý je to asi 300 metrů od známých lázní Kalitea. Do lázní se platí vstup asi 3 eura a je tam taky pláž, ale ta je tak plná, že radši vyhledejte tuhle. Tady je spousta lehátek. Lehátko se slunečníkem, respektive dvě lehátka a slunečník. Stojí 10 Eček, stejně jako budete platit asi u jakýkoliv hotelu nebo na jakýkoliv jiný pláži. Super je, že tady můžete lovit živočichy, šnorchlovat, je tady spousta takových jako zátok a kamení. A je to tady super.
Je tady záchod, sprcha, tadyhle ta skvělá taverna, kde si můžete dát nějaký dobrý oběd nebo svačinu. Den druhý jsme na dalším zajímavém místě a to je za mnou mys a ostrov Prasonisi. Je to nejjižnější místo Rodosu a je zajímavý tím, že se zde stýká Středozemní a Egejské moře. Pokud sem jedete z Rodosu přímo z centra nebo tam z těch letovisek poblíž, tak je to zhruba hodina a čtvrt cesty. Počítejte něco okolo 70 km. Je to podle mě taky největrnější místo a tím je oblíbený Prasonisi v komunitě mezi windsurfaři a různými jinými surfaři, protože tady je opravdu větrno a dá se tady kajtovat a surfovat. Další místo, který tady na Rodosu navštívíme, je městečko Lindos. To je ta pláž se zátokou, kterou vidíte tam dole. Je tam písčitá pláž, lehátka jsou jako vždycky placený. A čím je dominantní, je městečko, kde jsou všechny domy bílé a nahoře je akropole, kde stojí vstup 12 euro. Třetí den putování po Rodosu. Dneska jsme jeli zase hodinu z města. Dojeli jsme do obce Monolitos, kde najdete tuhle krásnou zříceninu hradu, která leží od toho města asi kilometr a půl. Je tady zřícenina hradu a kaple. Na ten hrad se dostanete po schodech, které jsou vytesané ve skále. Údajně tady stojí už někdy od 14. století. A omývá ho vlastně Egejské moře. Je umístěný na západní části toho ostrova Rodos. Nabízí krásný výhled na moře a na dva ostrůvky. Je tady celkem větrno, takže dronovací záběry nebudou. Snad vám budou stačit ty klasický. Ještě jedno info, po těchto schodech vylezete nahoru a hned pod těma schodama je parkoviště, které je samozřejmě bezplatný. Zaparkuje tam sice jenom pár aut, ale my jsme tady úplně v pohodě zastavili, není tady moc lidí. Další cíl, na který teď jdeme, je hned kousek odsaď a dojdeme tam pěšky. Co je super, přímo tady pod hradem je kavárna, která se jmenuje Kessel. Je tam skvělý frappe za 3 eura a paní nám říkala, hele, vede tam cesta, je tam parkoviště, nechoďte pěšky, jděte autem, je to lepší, zaparkujete dole. Takže se tam vydáme autem nakonec. A řeknu vám jednu top secret informaci, která se nám podařila získat, mají tam Wi-Fi. A heslo na tu Wi-Fi je 1111111111. Je to 10 jedniček, nespleťte to jako já jsem to třikrát zadal špatně, takže dávejte pozor, buďte ostražití. A my jdem. Mě si tady možná převlíčit tu potvrdu. Tak chceš, klidně si převlíč. A to další místo, které dneska navštívíme, je pláž Forny. Paní měla pravdu, zaparkovat se tady dá, je tady spousta parkovacích míst. Je to oblásková pláž u Egejského moře. Jak můžete vidět, je tam spousta lehátek. Lehátko stojí 8 Eček a je tam taková kantýna, kde si můžete dát něco dobrýho. Pokud si nechcete půjčovat, můžete si tady dát deku, je tady spousta místa, ale nebudete mít slunečník. Ale pokud tady jste třeba na chvíli, tak se to asi neoplatí. My se teď jdem podívat, jsou tady skály, takže se podíváme, co je tady zajímavého.
poslední výlet dnešního třetího dne je tenhle vysoce postavený klášter Cambika, na který odbočíte z hlavní cesty, autem dojedete zhruba do poloviny kopce po cestě, která má asi 45 stupňů sklon, a dále vystoupáte po schodech. Přesný počet schodů vám neřeknu, můžete ho typovat dole v komentářích, ale můžu vám prozradit, že to číslo je trojmístné. Naskýtá se vám tady nádherný pohled na moře, asi tak na polovinu Rodosu. Rozhodně tenhle výlet nedoporučujeme osobám, co mají slabší srdce nebo mají problémy s dýchacím ústrojím, protože těch x schodů sem nahoru a prostě dostane. Každopádně, pokud sem přijedete z větší dálky a už nemáte, co byste prohlíželi a podobně, dole je Cambika Beach, která je údajně jedna z nejhezčích pláží. Je tam spousta vodních sportů a atrakcí, takže můžete navštívit. Další den, další výlet. Dneska vás vezmeme na místo, kde si odpočinete od sluníčka. Je to rezervace Seven Springs, řecky Efta Piges, neboli Sedm pramenů. Autobusy tady na Rodosu stojí na každém rohu každého hotelu. My jsme měli to štěstí, že před naším hotelem je zastávka z Kolumbie, kde máme hotel, sem na Seven Springs stojí ten autobus 2,20 € na jednu osobu a jeden směr. Jede to dvakrát denně tam a dvakrát denně zpátky. Nechá vás tady na zastávce a pak musíte tady do velkého kopce. Sedm pramenů je přírodní rezervace, kde se vlastně sedm vyvírajících potíčků spojuje v jednu říčku, který následně ústí do tunelu, kde se můžete projít rodit se po kotníky ve vodě, která je úplně ledová. Ten tunel vede tady a má asi 400 metrů, je tam tma, kde si zapněte baterku, jestli se bojíte. Tam, kde jsme začínali s vodou po kotníky, tak tady jsme vycházeli s vodou až po kolena. Ten tunel se zužuje. Co je důležité říct, jsou tam kamínky. Asi jenom v půli cesty, ale i tak to docela píchá. Takže jestli máte možnost, vemte si sebou na zoubách. My jsme neměli a docela toho děkujeme. Co je na tom super, takže je to taková oáza v tomto vyprahlým Řecku. Kdykoliv máte pocit, že prostě je vám horko, tak tadyhle můžete schladit tou super studenou vodou. Po chvíli chůze dojdete k tomu super jezírku, kde vlastně ta voda připadá dolů ve formě vodopádu. Tak se tam pojďme podívat. Z toho tunelu pak voda teče potůčkem na tenhle vodopád a následně tímhle kanálem odtýká pryč. Pod vodopádem si můžete udělat skvělý fotky. Pokud sem přijedete autem nebo třeba na motorce, tak ho můžete nechat na tomhle hlavním parkovišti nebo na odstavných plochách, které jsou kolem cesty. Určitě vás překvapí, že parkovné i vstup do tohoto areálu je úplně zdarma. Poslední pláž, kterou vám chceme doporučit, je ta nejlepší, kterou tady najdete. Je u našeho hotelu a jmenuje se Limanaki. Těch důvodů, proč je nejlepší, je hned několik. Mě osobně nejvíc baví ta rozmanitost. Z jedné strany jsou tady skály, takže nabízejí spousta možností pro šnorchlování. Pak je tady písčitá pláž s pozvolným vstupem do moře, takže ideální pro děti a nemusíte tady mít boty do vody. A z třetí strany je to ten krásný kostelíček, který vám vytváří perfektní zátiší na vaše fotografie. Takovýhle sedlehátek se slunečníkem tady půjčíte za 10 Eček, ale samozřejmě máte možnost přinést si svůj ručník a lehnout si přímo na písek na konci té pláže. Jako skoro na každé pláži v Itálii, tady najdete tavernu, kde si můžete... Myslím, na... všechny ty magore.
Samozřejmě, jako na každé pláži, i tady najdete tavernu, kde se můžete příjemně občerstvit. A i na téhle pláži najdete sprchy, záchody a parkování zdarma. Další den, který je stvořený pro výlet. Další možností, jak můžete po Rodosu cestovat, je samozřejmě loď. My jsme si dneska půjčili loď a můžete tak udělat i vy. Můžete i za 2 hodiny prozkoumat celkem velkou část pobřeží. Můžete si to samozřejmě půjčit i na delší dobu. My máme 2 hoďky a přijeli jsme prozkoumat tuhle zříceninu a opuštěný pláže. Na to půjčení lodi nepotřebujete mít ani žádnou licenci, stačí vám číslo občanky a jméno hotelu. Půjčení stojí od 110 euro, což vám vyjde na 2 hodiny. Co je na tom půjčení super, že můžete zakotvit, kde chcete a vykoupat se i na neobvyklých místech. Jenom pak musíte vylít z vody. To je z tohohle videa už opravdu všechno. Já doufám, že jste se dokoukali až do konce a pokud jste v našem videu hledali tipy nebo inspiraci, takže jsme vám pomohli. Pokud už jste na Rodosu byli a něco jsme nezmínili, budeme rádi, pokud to napíšete do komentářů pod videem. Tohle už je opravdu konec. Těším se na vás u dalšího videa, tentokrát už v Česku. Ahoj!